Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Meine liebe Freunde, auf. Vítám vás na dnešním večeru na slavnostním vyhlášení ceny Rudolfa Eichelbergera 2021. Jako již tradičně mi bude pomáhat předseda této architektonické soutěže, pan profesor Švácha. Dobrý večer. Já jsem s většinou z vás komunikovala, s Martina Mertova, a tady ta agenda mi spadla do klína a ráda se o ní starám už asi, nevím, šestým rokem. Ale tento ročník je sedmý v pořadí a během prezentace zkusím naznačit, co už máme za sebou. Pan profesor Švácha mě bude doplňovat, když bude třeba. Před sebou vidíte grafiku naší ceny, za kterou děkuji Šárce Novákové, velice talentované mladé grafičce. A když se dobře podíváte, tak tou dvacítkou prosvítá tajemný obličej a poprosím teda Janu o další snímek. To je on, Rudolf Eichelberger. Proč vlastně ta naše cena nese jméno takto těžko vyslovitelné? Zkusím vysvětlit na pomocí dalších obrázků. Tady ho vidíte na slavnostní bystě na schodišti jedné slavné vídeňské budovy, další, v krásné voraně Muzea für angewandte Kunst, to znamená v češtině umělecko-průmyslového muzea. A Rudolf Eichelberger, který se narodil v Olomouci, tohle vídeňské muzeum založil. A je to jenom další fotku? Je to jenom zlomek toho, co za touhle osobností stojí. Takhle ta velká vídeňská budova, která funguje do dnešních dnů, dnes se jí říká MAK a mají tam skvělé výstavy. Ta navazující budova vlevo je zase univerzita užitých umění. Dodnes se tam vzdělávají jak výtvarníci, tak architekti. A na začátku toho všeho a vůbec muzejnictví, ale také památkové péče, dějin umění, stál olomoucký rodák Rudolf Eichelberger. Další foto. Tady právě vidíte, kam až sahají jeho zásluhy. Institut für Kunstgeschichte. Vlastně dá se říct, že byl jedním z praotců takzvané slavné vídeňské školy dějin umění, na níž stojí Kunsthistorie, mohli to tedy převzít z němčiny, protože Rudolf Eichelberger se pohyboval v německém jazykovém prostředí, stojí dodnes. Jestli pan profesor mě chce doplnit, co se týče váhy významu Rudolfa Eichelberga pro tehdejší Rakousko-Uhersko? Já bych řekl bych, Martino, že ty jsi řekla všechno důležité, ale jsem rád, že mezi námi nesedí pan profesor Hlobil, protože kdyby on slyšel slovo Kunsthistorie, tak by se zbláznil. Dějiny umění, jo, říkáme dějiny umění. A jak jistě víte, v Olomouci na Filozofické fakultě je katedra dějin umění a mnozí členové Spolku za krásnou Olomouc a jeho zakladatelé jsou žáky tady té katedry. Pan profesor Švácha tam býval dlouhou dobu vedoucím, takže naše vazby a obdiv či úcta k postavě Rudolfa Eichelbergera je velká. Další foto už vidíte za mnou. Taky jsme se pokusili i v Olomouci tuto postavu zviditelnit nejen tím, že jsme její jméno dali do názvu architektonické ceny mapující to nejlepší na Olomoucku, ale taky fyzicky se snažíme pečovat o jeho pověst. Takže ještě před lety byste viděli na nároží armádního domu prázdný zanedbaný medailon, který odsud vypadá jako docela malá títěrnost, zanedbatelná, neviditelná, ale on má ve skutečnosti 2 metry na výšku, je z mramoru. A my jsme se zasloužili jako spolek a taky díky donátorství některých z vás a veřejnosti o jeho obnovu. Teď tam zase visí bronzová plaketa a mramorová deska, která jednoduše opakuje německý text o tom, že Rudolf Eichelberger byl obnovitel uměleckých řemesel. Vidíte, že kolem toho proběhla velká sláva. Dnešní podoba teda v detailu je taková. Takže jdeme dál.
že to není postava, kterou bychom chtěli zviditelňovat jenom proto, že se tady narodila a posléze prostě tu díru do světa udělala jinde, ve Vídni, ale jeho dopad byl mnohem širší. To, že založil umělecko-průmyslové muzeum, bylo na začátku celé vlny zájmu o to muzej, o muzejnictví, o zakládání muzeí tohoto typu, ale i vlastivědných muzeí v celé Evropě. A vyšla o něm už takhle tlustá kniha, to je její obálka, a tam byste se dočetli v němčině, že je to Netzwerker der Kunstwelt. To znamená něco jako ten, který tvoří síť, propojuje umělecký svět. A už v předchozím ročníku jsem si dovolila takový ostrý můstek na další záběr, a to je podoba diplomu, který udělujeme těm realizacím, které si podle poroty zasloužily čestné uznání. Je to práce grafika Jiří Zbyňka Valadrána. Vždycky zapomenu na Zbyňka Valadrána. A vidíte, že je to taková síť, která vede ve veliké šíři, a díky jejímu zahušťování a propojování se v ní nakonec objevují taková místa zvýrazněná, a to je to, o co se pokoušíme i my v té ceně. No. Snažíme se velice detailním pozorováním architektonického dění vypíchnout to podstatné, aby generace po nás se mohly v tom odkazu architektonickém lépe orientovat. Takhle vypadá čestné uznání a takhle vypadá hlavní cena. Výjimečně byste mohli vidět tyhle trofeje vedle sebe. Ty jsme nechali vyrobit zase jiným významným českým výtvarníkem Jaroslavem Koléškem během prvního ročníku, který měl dva vítěze. Jo, tehdy vyhrála obnova Horního náměstí podle projektu architektů z HŠH ateliéru, a tu druhou přilbici, chcete-li, nebo je to takový artefakt, který evokuje jako spoustu kupoly, taky evokuje spoustu tvarů. Je to jakýsi archetypální tvar, který Jaroslav Kolešek vložil té naší ceně. Tak tu druhou tehdy dostal sochař Ivan Timer. Psal se rok 2008 a ten ročník byl retrospektivní. Mapoval architekturu od zlomu socialismu. A potom už jsme najeli zhruba na dvouletý cyklus, protože přece jenom jsme zjistili, že ta sklizeň by nebyla tak kvalitní. Každý rok se v Olomouci neurodí tolik věcí. A taky jsme se dohodli, že je dobré expandovat. Nedělat prostě jenom Olomouc, okres Olomouc, ale zmapovat širší oblast. Takže v dalším ročníku potom už vyhrál Přerov architektka Alena Šrámková, první dáma české architektury. Možná jsme zapomněli říct, co bylo předtím. Děkuju. To jsou, asi poznáte místní, Velká Bystřice a úprava veřejného prostranství a zámeckého parku od architekta Michala z Borvice. Takže to byl druhý ročník, třetí ročník. Děkuju ještě jednou Přerov. Ve čtvrtém ročníku už to začalo být podezřelé, protože vítězem byl opět Michal z Borbic s jeho úpravou návsi v Bukovanech. Tehdy dostala cenu ale také investorka, starostka obce, což byla taková novinka toho ročníku, že se komisaři dohodli ocenit i investorský počin, což není úplně běžné v té naší ceně. Pojďme dál. Předposlední ročník ceny Rudolf Eitelbergera vyhrál takový skromný interiér, který je přístupný veřejnosti jen výjimečně, čili taky se odehrála nějaká výjimka. Většinou jsme chtěli, aby to byly věci dostupné divákům, ale tehdy nás komise přemluvila, že to musí dostat tahle věc, která je opravdu používána k liturgii, jsou privátní, ale jsou příležitosti, kdy se to dá navštívit. Je potřeba sledovat dny otevřených dveří, dny kulturního dědictví, dny architektury. I my jsme tam jako spolek několikrát udělali vycházky a prohlídky komentované s autory. Takže další foto. Před dvěma lety
si tu hlavní trofej odnesli architekti z ateliéru Malý Chmel. A byla to taková zdánlivě nenápadná škola v Nezamyslicích. Mnohé tehdy překvapila, mnozí měli jiná očekávání, takže jsme zažili první výtky na adresu naší ceny, první výrazné výtky. Ale my jsme se nevzdali a řekli jsme si, že budeme se dál snažit definovat to nejlepší z architektury. Posílili jsme počet komisařů a prosím o další foto. Tentokrát už jsme měli 9 členů nezávislé poroty. Závislý je tam jenom pan profesor Švácha jako člen spolku Za krásnou Olomouc, ale vidíte, že jeho slovo nemůže být tak silné proti vás s dalšími 8 členy komise. Já vám je zkusím stručně představit. Vedle pana profesora Šváchy významné postavy dějin umění České republiky, nevím, jak to říct jinak ve 4 slovech. Nepřehánějte, paní kolegyně. No, kdybyste hledali stručné dějiny umění, které jsou vydané v jedné bichli, tak jejich hlavním editorem je pan profesor Švácha, například. Jo, a tamhle ho vidíte na fotografii z předávání cen města Olomouce, kterou dostal, to bylo ještě v letošním roce, jestli se nepletu. Takže jsme byli velice rádi, že i město si váží přínosů pana profesora, který původem je z Prahy a nyní i v Praze žije. Vedle něj teda je mladý architekt Zdeněk Chmel a vidíte ho tam v takovém rozmarném rozpoložení, kdy přilepil Eitelbergerovu hlavu s číslem 1 na venkovní polep. To je další z věcí, o kterou se snažíme popularizovat architekturu ven, aby i lidi na ulici se tu a tam mohli zastavit, popřemýšlet, co vidí na fotografiích. A i letos najdete upoutávku na tu naši cenu pro změnu v ulici Ztracené ve výkladní skříni jednoho ze zavřených, po léta zavřených obchůdků. Tak, vedle Zdeňka Chmela, který, abych to teda dovysvětlila tu jedničku, byl laureátem té ceny, jak už jsem zmínila, za školu v Nezamyslicích, je paní architektka Jana Křenková, vedoucí útvaru hlavního architekta, vítám ji tady mezi námi. Vedle ní potom Jan Žurek, který je tady jako doma, protože svého času byl ředitelem divadla na Cucky, ještě když sídlilo v jiných prostorách. Nyní jsme ho ale do komise pozvali, protože se stal mezi tím radním pro kulturu Olomouckého kraje. A chtěli jsme mít zpětnou vazbu i tady v tomhle orgánu státní správy, protože přiznáme se, tu a tam žádáme o dotace, třeba letos dostaneme z Olomouckého kraje 15 000, tak jsme chtěli, aby někdo přímo z kraje viděl, na co ty peníze investuje. Zároveň tím sledujeme osvětu a jakési nenucené poučení politiků, protože si myslíme, že je dobré se s nimi taky bavit o tom, co je to kvalita v architektuře a podobně. Velice se nám to osvědčilo i při spolupráci s městem a s městskou samosprávou, ale letos tam na rozdíl od předloňského ročníku, neuvidíte pana primátora, ten se omluvil. A dneska tady asi taky ne. Tak, další je architekt Tomáš Machovský, taky ho mezi námi vítám. Člověk, který dobře zná Olomouc, působil jako architekt univerzity, což se málo kdy vidí. Pořád ještě nemáme hlavního architekta města, ale univerzita to chvíli zkusila. Jinak má za sebou dlouhou kariéru v Anglii, bohaté pracovní zkušenosti praktikujícího architekta. Dolní řada. Doktor František Chupík, dneska jsem ho tady nezahledla, ředitel Národního památkového ústavu, kterého zveme do poroty pravidelně, jako nejvyšší představitel památkové péče v Olomouci. Proto. A takovým šperkem letošní komise byla paní architektka Vidrová na černobílé fotografii, hlavní architektka města Litomyšl. To asi nemusím vysvětlovat, Litomyšl je architektonický fenomén.
na to, jak je to malé město, se tam nebývale daří urbanismu, architektuře, památkové péči. Takže ta byla velkým přínosem v letošní komisi. No a potom jsou tam dvě krásné dámy, další šperk, Barbora a Jana Trundovy, sestry, které působí v Olomouci v ateliéru, který si říká Mimo kolektiv. A jedna je designérka, jedna je zahradní architektka. A oslovili jsme je proto, že hodně přispívají k oživení veřejného prostoru přímo svojí profesí. Pro ty, co je neznají, pro Mimo olomoucké, uvedu, že v ulici Ztracené si otevřeli o ateliér, jakýsi showroom, kde si můžete přes výkladní skříň dívat rovnou na to, jak pracují, jak projektují a navrhují. A byli teda taky velkým přínosem v diskuzích komise. Jestli k tomu chce předseda komise něco dodat? To je taková věc, které si vážím na té naší ceně téměř už od počátku. Jo, že se nám vždycky podařilo sestavit takovou hodně reprezentativní porotu, ve které zasedaly velké osobnosti současné české a dokonce i slovenské architektonické scény. Třeba jsme tam měli Adama Gebriana, jo, nebo vynikající teoretičku architektury Moniku Mitášovou, jo, nebo dnešního vedoucího katedry dějin umění na Trnavské univerzitě Mariana Zervana. No a jiné velké osobnosti. A řekl bych, že v tomhletom ta naše cena předčí jiné podobné ceny, jo, které se vypisují třeba na území Olomouckého kraje. Prostě se můžete spolehnout, jo, na tu porotu. Jo, ta porota je věrohodná. Martina mě tady jako strašně vyzvedávala, jo, jaká jsem osobnost. A přitom ale taky podotkla, že porota mě vlastně kontroluje, jo, že to není prostě moje rozhodnutí, jo, kdo dostane diplom nebo cenu, že to opravdu rozhodnutí celé té poroty. Tak já trošku nechám nahlédnout do toho procesu. Po celé dva roky členové spolku Za krásnou Olomouc sbírají a hází virtuálně do složky cenáře svoje typy. Taky oslovíme vždycky zhruba rok před vyhlášením veřejnost, která může dávat nominace, důsledně obepíšem, či obvoláme jednotlivé stavební úřady, které mají v gesti svoji agendu na území Olomouckého kraje, památkový ústav, památkové úřady. A od všech se snažíme získat typy, které by mohly obstát té ceně. Potom to projde takovým hrubším sítem, ve kterém teda vypadne takové to hrubší zrno, které si myslíme, že by u té komise nemělo šanci. Letos jsme to probrali na číslo, myslím, 22 kusů a komise vidí ty věci, baví se na nich už na místě, prezentujeme jim je, podobně jako dneska vám budeme prezentovat už finalisty a oni si z těch 21, 22 věcí vybrali, které chtějí vidět na vlastní oči. A na to pak máme den a půl, abychom to zvládli oběd. Je to teda docela časově fyzicky náročná aktivita. A na základě toho ti komisaři se potom ve vzájemné diskuzi, která se pořád precizuje a ciziluje s každým tím dalším shlédnutým dílem, doberou nějakého výsledku. A ten vám nyní chci představit. Doprali se k tomu, že do finále poslali 8 finalistů tentokrát. To číslo je proměnlivé, někdy jsme měli jenom 4, někdy to bylo maximum 10. To nás pak jako dost zatěžuje, protože musíme tisknout víc diplomu. Ale tak 8 je pěkné číslo. Dosud teda nikdo neví, kdo je ten hlavní vítěz, kromě nás, úzkého výboru spolku, protože je to finální hlasování probíhá v tajnosti, jo, probíhá tajně. Z těch 8, na kterých se komisaři shodnou, potom jsou bodovány jednotlivé realizace a zjistí se vítěz. Takže teď budete svědky toho, jak to dopadlo. Poprosím o další slide.
Vysvětlím, proč je tam H. To jsem si vymyslela pro tuhle prezentaci takovou pomůcku, protože předloni se nám stalo, že se ti finalisté hrozně dohadovali, kdo byl jako druhý, třetí, čtvrtý, pátý, a různě to mrzelo a říkali si, jak je to možné, že my jsme třetí a tam ti byli druzí a podobně. Tak my tím chceme říct, že dostat se do finále je velice prestižní a v rámci, a je to, znamená to vysoká kvalita obecně. V rámci toho samozřejmě by se našly různé výhrady k jednotlivým realizacím a podobně, ale je to ta špička, za kterou se nemusíme stydět v Olomouckém kraji. Za ty poslední dva roky si myslíme, že by se to mohlo dostat do knih v budoucnu. Dokonce se dá říci, že z těch osmi by mohl vyhrát kterékoliv dílo. Jo? Ano, což můžu zase potvrdit tím, že často ty výsledky jsou velice těsné. Ale vítěz je tedy jeden, který z těch všech získal nejvíce bodů, na to si musíme počkat až na konec tohoto večera. A to písmenko H znamená, že jsem to třídila, řadila za sebe jednoduše podle abecedy. Takže H jako Helštín. Další. Takže jedním z těch osmi finalistů, a poprosím, kdo tady je a má něco společného s rekonstrukcí hradu Helštína a jde za námi. Je jich tu dost. Pan architekt Pospíšil tady je, šéf ateliéru R. Pan Castellán Jan Lauro, ředitel muzea Komenského Radim Himmler. Pojďte mezi nás a zatímco my vám budeme klást nějaké otázky, anebo to ještě dokumentujeme, tak poprosím Míšu, že by nám projela tam asi tak 8 slajdů, ať všichni mají představu, o čem se bavíme. Vidíme půdorys středověkého hradu, respektive zříceniny Helštín, kde památková péče přistoupila na architektu v návrh jakési kontrastní metody vstupu do historického objektu. Je to u nás velice zřídkavé. Zrovna Helštín si zažíval po desetiletí celou řadu experimentů, které se ale vždycky držely v rovině rekonstrukcí, hypotéz toho, jak ten středověký hrad mohl vypadat. Viděli byste tam celou sérii typů věžiček, cimbuří a podobně, ale došlo vlastně na zlomové rozhodnutí, že byl akceptován kontrastní návrh, který jehož jako hlavní podmínkou bylo, aby v dálkových siluetách nebyl změněn tvar té stavby. To znamená, že z dálky vidíte ten hrad nebo tu zříceninu tak, jako vypadala vždycky. To znamenalo, aby se provozně tohle podařilo skrýt například střechy za atiky toho cimbuří, a panu architektovi se podařilo vlastně vložit takové celé uzavřené, ale zároveň pro návštěvníka kreativně používatelné okruhy, jo, že si můžete chodit kam, kudy chcete, a nikdy jako se nemusíte vracet stejnou cestou, to je na tom asi zábavné a pozoruhodné. Tak pan profesor mě chce doplnit. No, ano. Ty fotografie, a zrovna takové, které jsme viděli před chvílí, dokonce bychom je tam mohli vrátit. Jo, můžu poprosit. Právě fotografie tohoto druhu se, nechte mi tam tu dvojici, ty se velmi často objevovaly v architektonických časopisech, jo, v minulých měsících. Vlastně opletěly celý svět, jo, a my máme za tento světový úspěch stejnou radost s panem architektem Pospíšilem, s panem ředitelem a s panem Castellánem jako oni sami. Jo, je to opravdu jako velký úspěch české architektury. Ale já vám řeknu, že jsem z těch fotografií znepokojený. Jo. Když vidím ty fotografie, tak tam prostě vidím něco jako agresivitu, jo, toho velmi moderního tvaru, jo, vloženého, dejme tomu, do toho starého zdiva, které tvoří jenom takovou stafáž. Jo. Jako kdyby důležité byly ty vklady moderního architekta a to staré, jo, z té zříceniny byl jenom takový doprovod, jo, toho velkého architektonického výkonu. To bych, že jo, a ještě kdyby, pokud jste četli nějaké komentáře dnešních kritiků architektury k
výkonu pana architekta Pospíšila, tak skoro jako kdyby měli ty kritici radost, jak to pan architekt natřel ten památkář. Jo? Zvítězila moderní architektura nad památkou. To je, myslím, jako nesprávný závěr, jo, toho všeho. A mohli bychom se o tom přesvědčit i osobní návštěvou, jo, toho hradu, protože ono to ve skutečnosti nevypadá tak, jako na těch fotografiích. Jo. Ty zásahy pana architekta Pospíšila jsou ve skutečnosti velmi citlivé a neupozorňují tak na sebe, jako na těch fotografiích, které jsme viděli před chvílí. Jo. Že je to opravdu jako velmi citlivá práce. Jo, samozřejmě, jo, on se na to vznáší ještě jako jeden problém, jako jak pracovat vlastně s radní zříceninou. Jo. Protože průkopníci vídeňské školy dějin umění, čili nástupci Rudolfa Eitelbergera, jo, jako byl třeba Alois Riegel nebo Max Dvořák, říkali, že se zříceninou už se nesmí nic dělat. Jo, že zřícenina musí zůstat taková, jaká je, jo, a že ta krása té zříceniny spočívá vlastně v té destrukci, jo, v té destrukci, v tom, že je to zřícené. No, tady na Helštíně můžeme teda vidět vlastně opačný postup, jo, než ten, jaký prosazovali Riegel s Maxem Dvořákem, že se z té zříceniny stává jakási nezřícenina. Jo, že prakticky všechny prostory, jo, té bývalé zříceniny už dneska mají nějaký strop nebo střechu. Jo, takže jako o zřícenině v tomto případě už prostě nejde mluvit. Jo. Že to je takový otazník, který se nad celým tím skvělým dílem pana architekta Pospíšila a pana Kastelána a pana ředitele vznáší. Možná i proto pan architekt Pospíšil tu jako tu Grand Prix, jo, letošního ročníku nedostane, jo, pro tuhle tu problematickou stránku toho počinu. Halo, pan profesor vám dal nahlédnout do složitosti těch diskuzí, které se vedly mezi komisaři, opravdu to byl boj. Někteří zase vytýkali jako jakousi míru předizajnovanosti těch vložených prvků, ale pane architekte, pojďte se bránit. Já jsem si nakonec oddechla, že to pan profesor hezky zakulatil, na začátku to vypadalo ostře, že jo? Ale pojďte za náma teďka, pojďte mezi nás. Já se zeptám, jestli vy jste úplně se vším spokojen, tak jak to dopadlo, nebo byste tam ještě teďka s odstupem času v rámci provozu něco měnil? Ne. Perfekt. A teď se zeptám na to tež uživatelů, čili pan Kastelán a pan ředitel muzea, které vlastně zaštiťovalo tu rekonstrukci. Funguje to všechno, jak jste si představovali, jak jste očekávali? Tak máme za sebou teprve 12 měsíců zkušebního provozu. Za tu dobu tím domem prošlo bezmála 100 000 osob a s ohledem na jejich kladné reakce bych souhlasil s panem architektem. Výborně. Určitě to zvedlo i slávu muzea Komenského v Přerově. Tak já bych promluvil za uživatele nebo instituci, která spravuje hrad Helštín už od roku 1960. A já myslím, že to je vlastně, ale my se můžeme podívat ještě dál, někdy do konce toho 18. století, kdy vlastně poslední střechy z těch už postupně degradujících staveb zmizely. A já myslím, že to je prostě počin jako nejvýznamnější za 200 let a ten zájem návštěvníků to skutečně potvrzuje. Takže já děkuju vlastně za ten vnos nebo přínos moderní architektury pro Palác hradu Helštína tady panu architektovi. A my taky za to děkujeme. A blahopřejeme. Já poprosím. Janu Kýse-Weperovou, která tady vypadá jako pouhá asistentka, ale ve skutečnosti je to předsedkyně Spolku za krásnou Olomouc, která by mohla nyní předat ten krásný diplom Zbyňka Baladrána jako první čestné uznání pro pana architekta Pospíšila jeho kolegy z ateliéru R. Blahopřejeme ještě jednou.
Děkujem. Ještě k tomu něco řeknu. Já jsem se onehdy vracel s předsedkyní klubu za Starou Prahu Kateřinou Bečkovou z Nového Jičína do Prahy a jeli jsme kolem Helštína, viděli jsme ho z vlaku, protože on je opravdu dobře viditelný z vlaku a já jsem jí prostě vysvětloval ten problém, jo, jak se chovat ke zřícenině a co na to kdysi říkali Alois Riegel a Max Dvořák a ona mi řekla, Rosťo, ty se na to díváš dogmaticky. Poprosím předem na další symbol H2. Ti, co tady sedí, už tuší, Hluchov. Zalíbila se nám a komisi zvlášť rekonstrukce obecního úřadu v nenápadné obci Hluchov na Prostějovsku. A poprosím zase autory, ale také zástupce obce, které tady máme, aby za náma přišli a pokochali se, podělili se o fotografie. My to zase společně okomentujeme. Tak, vítám pány nejdříve paní starostku Vyhlídalovou. Já si pomůžu, protože se to špatně pamatuje. Spůzovali nám tady dva ateliéry, a to Jaroslav Sedlák, brněnský architekt, a pan architekt Jiří Markevič, zase z public ateliéru, jak si říkají. Autoři rekonstrukce, dál byste četli jména spolupracovníků, vím, že je tady paní Markevičová, takže vítáme vás tady taky mezi oceněnými. Poprosím o sérii fotografií. Tady vidíte původní stav. Poprosím pana profesora, protože měl hluboké zážitky na tom místě. No ano, já jsem nadšen prací pánů architektů a jsem nadšen taky vkladem paní starostky, že já strašně věřím v něco, čemu se říká komunitní architektura. Jo? Jako taková architektura, která spojuje prostě tu obec dohromady, kterou si ta obec potřebuje, objedná si pro sebe a pak z toho dokonce i má radost. Jo, má radost. A věřím tomu, že i pro architekty je to úplně jiná zakázka, než když pracuje pro developera a produkuje ty dnes jako čím dál tím banálnější developerské bytové domy. Jo. To je prostě úplně jiná práce. Jo. Pracovat pro takového klienta, jako je paní starostka, nebo jako je obec Hluchov. Jo, to z toho musí mít prostě radost všichni. A na tom výsledku je to vidět, jo, že je to architektura, která vznikla s radostí. No. Toť vše. Pojďte zase trošku blíž, ať je na nás dobře vidět. A já poprosím hned paní starostku, dám jí mikrofon, jestli by nám řekla, jak se jim v té opravené budově žije a pracuje, protože omlouváme se, fotografie jsme zařadili čerstvě po rekonstrukci, takové nezabydlené, kdežto my už jsme to viděli v provozu, už tam přibyly tu a tam koberce, takové věci, co architekti moc neradi vidí, ale nám se zdálo, že to zabydleli vkusně, že prostě ten úřad skvěle funguje a jeho velká přidaná hodnota že má integrovaný v sobě sál pro venkovské zábavy například. Jo. Je tam bar schovaný za krásnými jezdícími dveřmi a na něm je zlatým písmem napsané nálevna například. Tak to, takové jako pěkné detaily, včetně malovaného stropu, když tam ještě přeblikáme ty fotografie, tak si ho můžete prohlídnout taky. Takže paní starostko, jak se vám tam úřaduje? Dobře se nám úřaduje. Určitě líp než předtím, ale jsme velice spokojení. A lidi ve vsi jsou taky spokojení? Jak kdo, samozřejmě, ale většinou teď už ano. Samozřejmě ze začátku to bylo horší, někdy se jim nelíbil třeba ten strop, ale tak to jako teď už zvyknou. Jak uvidíte, se znáte z těch fotek celku, tak šlo tam i o dostavbu, o rozšíření, o sociální zázemí, komunikaci. Takže z jakési takové výrazně nesymetrické stavby se podařilo tu symetrii trošku dát dokupy, ale zejména takovým
pěkným detailem, citlivým, se kterým architekti umí pěkně pracovat, vlastně kultivují ten jakoby venkovský vkus, ale ne takovou jako vynucenou formou. Tak ještě poprosím pány architekty, jak se jim tam pracovalo a hlavně jak jste se k té zakázce dostali. Dobrý den. My jsme kultivovali ještě jednu projekční kancelář rodičů a oni nám pomáhali jakoby se k tomu dostat a my jsme zase pomáhali z toho udělat trochu víc než jenom nějaký projekt, ale jakoby i tu architekturu, no, nějak. No, takže přes rodiče, no. Jo, a to znamená, že rodiče mají vazbu, a mají vazbu na ten region? Mají vazbu tady. Protože pokud jsem to dobře pochopila, vy jste oba z Brna. No, ne? Z Brna, ne? Jako ze školy, no. Jo, ale Atelier Public má sídlo jinde než Brno. Určitě, no, u Ostravy. Aha, dobře, tak to nám uniklo. Takže na půl cesty jste dojížděli. Fuzujete, jak jsem říkal. Jaroslave, ještě nám taky něco řekni. Jo, já bych vzpomenul Lenku Pilařovou, která nám tam udělala ten válečkovaný strop, který teda asi musí veřejnost ještě asi zkousnout. To je super. Vpravo dole, jo, ty válečky jsou vidět. Čau, říkám to dobře. To jsou krásný. To. A ještě, jestli můžu, tak vlastně jsme se k tomu dostali i přes bývalého pana starostu, který to rozjížděl. Jo, to bychom mohli vzpomenout, že vlastně jste, že za tou celou realizací stál váš předchůdce, že jo, pan starost. Zemřel vlastně v průběhu, že zemřel v průběhu vlastně té stavby, takže... Tak, paní starostka jako nová, spadlo jí to do klína, ale zvládli to výborně, si myslím. Takže blahopřejeme, jelikož si velmi ceníme právě té snahy menších samospráv, tak a cení si toho i komise, tak jsme se rozhodli udělit i paní starostce čestné uznání, aby si mohla ten plakát vylepit na opraveném úřadu a aby si toho vážili víc i vaši spoluobčané. Město. Je to překvapení. Zařadili jsme zcela neobvykle do letošního ročníku taky něco, co není realizace, stavba, urbanistický počin anebo nějaký happening. I takové už jsme tam měli. Je to prostě kniha a vzvu na pódium pana profesora Zatloukala, autora knihy na M. Meditace o městě, krajině a umění Olomouc v letech 1919 až 1989. Pojďte za námi. Tak, další asistentku představím, Michálu Jonovou Čapkovou, naši ekonomickou ředitelku a před Janou to byla taky předsedkyně spolku za krásnou Olomouc. Přivezla ochotně svoji vlastní knihu, protože já jsem na to zapomněla. Pan profesor taky. Abyste mohli vidět její reálné rozměry. Když tam klikneš, tak myslím, že tam budou dvě fotografie. Tady se zastavme. Je dost důležité, myslím, říct, že ta kniha má svého předchůdce. Pan profesor se dlouhodobě věnuje nejen architektuře 20. století, nejen Olomouci, ale velkým znalcem
dekády, všech dekád 19. století, takže ta druhá kniha, co tam vyčnívá, Meditace o architektuře, mapovala 19. století takové prodloužené a srovnávala Olomouc s Brnem a Hradcem Králové. Krásný srovnávací materiál, ale co se týče Olomouce, co se týče 20. století, tak se pan profesor zaměřil tentokrát už ryze na Olomouc. A můžeme ukázat ještě i další slide, to jsou zase dvě knihy vedle sebe. A je potřeba říci, že komise, když přemýšlela o tom, zda se může anebo nemůže udělit čestné uznání knize, protože je to něco, co nebývalo v agendě Spolku za krásnou Olomouc, tak vzala v potaz taky velký výstavní počin, který tu knihu doprovázel, ale měl bohužel tu smůlu, kdybyste se tam, tam asi data nefigurují, ale de facto kopíroval všechny lockdowny pandemie covidu. Takže vidět, nechám vás nahlédnout a na třech fotografiích, jak ta výstava vypadala, ale nemusíte truchlit, protože všechno podstatné, o co jste přišli k té výstavě, kromě teda těch cenných originálů, co tam visely, najdete právě v té knize. Pořád ještě je k dostání a až nebude, tak budete truchlit. A já bych moc ráda teda poděkovala komisi, že se rozhodla udělit čestné uznání panu profesorovi za tenhle počin, ke kterému se budeme vždycky vracet, a tak jsme to taky jako chápali tu cenu, že pro Olomouc je to dílo tak stěžejní, že je potřeba ho zvětšinit a zviditelnit pro vás, pro všechny. Pane profesore, co nám k tomu řeknete? Já taky musím prozradit, že pan profesor dostal přednedávnem, asi před týdnem, cenu Senátu. Tento týden České republiky, takže se blízká na lepší časy. Zdá se, že tu pandemii a to, že jsme měli pocit, že ta kniha se nedala ani pokřtít, výstavu vidělo vlastně jenom pár stovek lidí, dá se říct na zapřenou, že se z toho nedostaneme ven, ale myslím si, že teď už se blízká na lepší časy. A jedno ocenění za druhým přichází. Není toho za stolí. Takže můžu? Prosím. Martino, vy jste byla tak hodná a řekla mi, že nemá být žádná přednáška, žádné dlouhé povídání, takže já vás oblažím pouhým citátem. Nedávno zesnulý Jean-Paul Belmondo prý někdy kdysi pravil. Napsal jsem 42 knih špatných, ale v každé z nich je aspoň 5 slušných stránek. To se mně moc líbilo. Děkuji. Pavle, tím chceš naznačit, že v tvé knize je jenom 5 dobrých stránek? No tak já myslím, že z těch 505 je úspěch. Ne, to není pravda, tam je 500 skvělých stránek této knize. No, já musím teda to zdůraznit, protože mě můj přítel, pan profesor Zatloukal, poprosil, abych napsal recenzi. Ještě nevyšla, Pavle. Utrpení psát recenzi na takovou knihu. Čtu to jako opravdu velmi pečlivě. Já jsem ti vlastně kdysi dávno trošku vylezl do zelí. Nevím, jestli si na to pamatuješ, Pavle, že já jsem napsal takový kratičký článek na to též téma totiž. Jo. To vyšlo ve vlasti v jedném věstníku moravském, jsem prostě napsal o olomoucké architektuře tohoto období. To bylo v 70. letech minulého století. 78 a přitom ale byl jsem sebekritický a uvědomoval jsem si, co všecko nevím. Jo, co všecko nevím. A to, co jsem tehdy nevěděl, jsem se teď dočetl. Teď jsem se dočetl. Hlavně si teda vážím toho, jak tam profesor Zatloukal vyjadřuje podíl osobností, jo, na utváření Olomouce. Třeba portrét přednosti městského stavebního úřadu Josefa Kšíra, jo, jako velké osobnosti Olomouce, a jak se za to velká osobnost podepsala na tvářnosti hlavně meziválečné olomoucké architektury, a přitom možná ne moc šťastně, že jo? Protože on byl strašně konzervativní, jo, Kšír. Se vlastně nepouštěl tu skutečnou moderní architekturu. To,
Víš ale, na co jsem zvědavý, Pavle? Kdo napíše meditace o olomoucké architektuře po roce 1989? Já určitě ne. No, ty to být nemůžeš, protože ty bys psal o sobě, že co se tady hodnotného zrodilo v Olomouci, jo, v těch posledních 30 letech, tak na tom má prostě gigantický podíl můj velký přítel Pavel Zatloukal. Jo. Co tu opravdu stojí za to? Prosím vás, nevěřte, on strašně přehání, ale znáte ho. Nepřehání, vůbec ne. Horní náměstí, jo. Úprava arcidiecézního muzea. Úprava muzea umění, jo. Kromě toho už by se těžko hledalo něco nového, jo. Já si třeba jako velmi vážím přírodovědecké fakulty, jo. No, ale to... Prostě toho dalšího, co opravdu stojí, za to je strašně málo. Ty největší počiny za ty Olomouc vděčí, Pavle, tobě. Fakt. Tak děkuju. Tak když dovolíte, my vám předáme diplom. Blahopřeji. Děkujem, Pavle, děkujem ti. Olomouc ti děkujem. Tak, těšte se na obsah knihy a jdeme dál. Oj! Oj, co to bude? Tak, už vidíte. Adaptace průmyslové stavby pro galerii, coworking a kavárnu Telegraf. Tak, vítám na publiku. Někoho z ateliéru Ječmen, kdo tady je, a za investora to nemůže být nikdo jiný než pan Runták. Pojďte mezi nás. Ano. Už vidím Evu Blaškovou, Lukáše Blaška a za investora tedy hlavní postavu, hlavního hybatele nového kulturního centra Telegraf. Tak, projedeme pár fotografií. Celek bývalé továrničky, která měnila funkce, ale mimo jiné se tam dělaly teda telegrafy, proto ten název, je jakýmsi novým magnetem do značné míry měnícím prostředí u železničního nádraží v Olomouci, které doposavat nemělo moc šťastnou ruku při volbě architektů, projektů. Nedělá to úplně dobrou vizitku městu Olomouce a to si myslíme, že teda je přínosem toho nově vzniklého centra, že jakoby v dosahu toho hlavního komunikačního uzlu dosadil něco, co je prostě o úroveň výš. Pojďme dál, další fotky, vidíte pár detailů. Porota byla určitě do značné míry fascinovaná architektonickým řešením úprav, za nimiž tedy stojí Ječmen Studio, nejsou zde kompletní, ještě by bylo potřeba jmenovat Vojtěcha Jemelku a Lucii Vyhlídalovou. Projekt je dotažen do nejmenšího detailu v mobiliářích, ve vybavení, vybavení taky současnými výtvarnými díly, protože se ví, že pan Runták je sběratelem současného umění a vlastně celé spodní patro funguje jako galerie, pak byste tam našli v dalších podlažích polifunkční prostor od coworkingových buněk až po tady kavárnu. Vidíte zrovna venkovní posezení pro nějaké kulturní akce menšího měřítka a nahoře takový záhadný lounge k pronájmu velkého prostoru, kde, což je teda taky famózní a mě to připomínalo projekty například Jiřího Krohy, kdy se pracovalo s jakousi představou pohyblivého umění, promítaného ve zvýšeném prostoru, tak tady v tom prostoru můžou jezdit obrazy, měnit se a můžete tím světem současného umění být obklopeni, když si teda zaplatíte a pronajmete ten prostor pro sebe. Tak, pan profesor Švácha by mě možná doplnil, než předám slovo. To úprava jako staré průmyslové budovy byla například určitě mým favoritem.
No, že tady architekti a nakonec i jejich klient ukázali, jak se prostě může dobře pracovat se starou průmyslovou budovou. Jo. Že to nemusíme hnedka zbourat, jak se to obvykle teda dělá, bohužel, jo, v našich krajích, a že lze s tím jako velmi inteligentně a nakonec i velmi odvážně pracovat. Já si jako cením té odvahy, jo, těch architektů, co s tím všechno udělali. No a to, co jsem chtěl k tomu ještě dodat, to mi trošku už vypálila rybník Martina Mertová. Když chodíte kolem nádraží, jo, tak je to jako opravdu hrozná procházka. Jo. Tam máte ten strašný mrakodrap RCA, jo, který podle RCO, který podle profesora Přikryla patří do Kazachstánu a ne do Olomouce. Jo. A myslím si, že je to jako velmi výstižná charakteristika. No a dá se to bohužel říct o mnoha dalších jako nových objektech v té oblasti. Konečně se tam objevilo něco pěkného. To leda, když se vydáte na procházku k Senimu, říkám to taky dobře, tak tam můžete vidět jako pěkný nový administrativní objekt od stejných autorů, kteří se teď skovali za mě. Jo. Tady, ano, to pěkná choreografie za mými zády. Dřevotrást, tak to je... To je v okolí nádraží doposud první pořádná budova s pěknou architekturou, a teď se k tomu teda připojila ještě druhá. Že díky za to. Jo, je třeba říct, že Ječmen Studio patří mezi ty rozhodně originálnější a kreativnější v Olomouckém kraji a svědčí o tom taky už několik diplomů, které jste si z naší soutěže odnesli. Vypadá to na další. Já bych se vás ráda, který stojíte i s investorem, zeptala, co vám ta vzájemná spolupráce dala. Vlastně příležitost navrhnout, byť v rámci rekonstrukce galerii se nevidí tak často, je určitě unikátní, tak pojďte nám něco k tomu říct. Eva? A začnou architekti. Já to potom zhodím. Tak já jsem jako hrozně rád, že jsme mohli dělat takovouhle komplikovanou věc, která vlastně to hodně jako našlapaný programově, co ten dům všechno má. Chtěli jsme udělat takový jako pozadí pro umění, ale jako zároveň jsme to jako dost dotáhli. A vážím si toho, že jsme vlastně to jako tak jako dělali za procesu, jo? Že to bylo takový, jako, že ne úplně všechno bylo nakreslený hnedka, a vlastně některé ty detaily se dotahovaly jako na stavbě. Ještě velký dík patří panu Hanečkovi, který byl jako za dodavatele stavby a takový jako oponent všech těch řešení. A co k tomu říct, je to takový jako našlapaný v jednom místě a hrozně si přeju, aby to vlastně bylo to ne subcentrum, ale prostě ten magnet toho, jak to tady bylo řečeno, toho území, protože Olomouc žije hodně ve středu, než je na té periferii nebo v tom širším středu, a myslím si, že je to jako velká příležitost pro tady tohleto území. Evo, ještě něco řekni ty. No, mě třeba baví, dneska, když jsme tam byli, jak jste mluvili o tom okolí, který jsem, třeba se mi taky nelíbí jako v jednotlivostech, ale když jsem na tom domě, tak mi přijde, jak jdu do těch jednotlivých pater, že tomu dávám takový různý výřezy a vlastně to formátuju a hrozně baví ta barevnost okolní. A baví mě i ten mrakodrap vlastně, když jsem tam, tak mě baví ten mrakodrap z té ulice, mě nebaví, vůbec mě nebaví z toho nádraží, ale jakože tomu dáváme takový jako jiný pohled. To takže z tohoto objektu ten mrakodrap je teda hezký. Je to, je to takový, jakože když jste v New, nebo my jsme se snažili třeba i v New Yorku, jsme si říkali, New York taky má takový jako podivný místa, ale tím, že to je takový, všechno je takový podivný, tak pak, když jste někde na terase, tak je to vlastně jako zajímavý. Samozřejmě, že už si na to všichni zvykli, je to něco jiného, když jsme v Olomouci, ale tak nějak jako takový náš pocit tam byl, že bychom chtěli nejenom ukázat tu starou Olomouc, ale i tady, jako ty, to jsou 90. leta, takže a myslím si, že to se nám to nelíbí, ale třeba časem ta barevnost bude tak speciální, že to, nevím, že se nám to, nebo těm našim dětem se to bude líbit, nevím. Nejméně za 100 let se to bude.
Já jenom ještě, já to moc neřeknu, protože já jsem vlastně konsternován tím, jak vypadá Lukáš Blažek. Já ho tak vidím poprvé a já jsem myslel, že ten Lukáš není a teď vystoupil a já myslím, že ze včerejška novej sestří nebo jen, takže mě překvapil, tak jsem ho ještě neviděl nikdy, takže až tady. Ne, já bych chtěl poděkovat architektům za spolupráci, byla to vlastně třetí naše spolupráce, nejtěžší, nejdelší, ta stavba se zhruba o jednou tolik protáhla, než měla být, čtyřikrát se zhruba prodražila, než měla být. Takže ty pocity investora momentálně jsou lehce smíšené, ale už začíná, už jak to vždycky bývá, už začíná jako kdyby převládat to dobré, protože ten konec byl opravdu náročný, ale věřím tomu, že jsme společně udělali něco pro to město. Jinak ta budova, a to je poslední věta, kterou řeknu, ta bude dobrá a bude mít smysl jenom tehdy, když ji budou využívat lidi. Jo? To je prostě postavit si pěkný domeček a chodit se na něj dívat, že je hezký, to je k ničemu. Takže je to pro lidi, je to pro veřejnost a řekl, pro širokou, pro všechny generace. A když opravdu člověk vyjde nahoru na tu, terasu, která je tam úplně na vrchu, a podívá se na ten, na to RCOčko, tak ono opravdu tam vypadá docela dobře, protože je ten zborek. A řekl bych, že taky vnímáte to město tak, jak ono prostě trošku vznikalo průběžně, jak tam, jak to prostě to město, to je organismus, že je to živá věc, nikdy úplně to nemůžete zregulovat a to tam prostě vidíte se všema těma silnýma i slabýma stránkama toho města, je tam krásný vhled na kopeček, takže vás všechny do Telegrafu zvu a děkuju pro to, že nás nominovala mezi těch 8 finalistů. Děkujeme. Prosím Janu o předání diplomu a vtisky. Nachystáme se pomalu. Ještě taky pokud. Lukáši, blahopřeju zase. Taky. No. Tak. Podíváme se na další záhadný kód, co nás čeká. Opravdu OK. Tak, co by to mohlo být? Olomouc Koželužská. Koželužská, která se kříží s pekární. A tam je krásná historická stavba vojenské pekárny, takže zvu všechny, co jsou tady a mají co dočinění se současným provozem objektu, říkají si trošku složitě, zase pro ty, co nejsou zdejší, long story short. To znamená to něco jako zkrátit ten dlouhý příběh. Vítám vás. Dobrý den. Teď se představíme navzájem na ostro. Já jsem Martina Mertová, protože to nestihli. Těší mě moc. Výborně. Tak, chybí nám Denisa Strmisková, kterou vidíte jako první mezi autory projektu. To je designérka, která měla hlavní slovo v tom, jak zabydlet objekt, jak už jsem zmínila, vojenské pekárny. Prosím o foto, ať se dostaneme do širšího kontextu. Krásná fotografie, záběr z jižní věže domu a tam nahoře vedle hanáckých kasáren, nemám ukazovátko svítící, vy jste našli takovou spotemnělou, nevýraznou střechu formovanou do písmenka U. Prosím další slide. Tak, pochopíme to. Opravdu unikátní pro stavba, která kopírovala Locatelliho bastion a hradby, pevnostní opevnění, dlouho nevyužívaná. Pekárna tam vlastně fungovala už do počátku 90. let, potom přišla povodeň a už ten objekt zůstal víceméně opuštěný. Já si tam sama pamatuju například ještě koleje nebo ubytování pro studenty, ale právě slečna Babalová s maminkou, s paní Barnetovou Bernardovou se pustili do postupné obnovy. Už vlastně ve dvou předchozích ročnících jsme ten objekt měli v hledáčku, ale nikdy se nepodařilo jakoby, regulérně ho dát mezi nominace, protože
buď to nebylo hotové, nebo neměli povolení od památkářů a podobně. Ale myslím si, že letos už to opravdu dospělo do fáze, kdy tam funguje hostel, funguje tam nahoře kavárna, dole restaurace a samostatný podíl tam potom má právě studio Raketoplán, které vybavilo nebo navrhlo vybavení coworkingového centra. Tady teda vidíme pohledy zejména na exteriér a na interiéry toho hostelu, který je opravdu jakoby skvělou vizitkou Olomouce, když sem někdo přijede. Konečně jsme se prostě dostali do taková adresa, tak jak se pohybujete po světě, tak najednou i Olomouc má tenhle ten šmrnc díky tomuto vlastně docela citlivému vstupu do historického objektu. To si myslím, že porota ocenila jakoby nejvíc. A je tam teda více autorů, samotná paní investorka vlastně se o design a moderní architekturu zabývá, takže i ona tam má podíl, byť jakoby autodidakt, jo, ne profesí architekt. No ano, jednak jako silná nová funkce, jo, která do toho místa jako vnáší opravdu dětský život, jo, když je to takový jako ten život jako luxusnější, řekněme. Veselý. Ne, já myslím i na tu horní restauraci, jo, i na tu teda už luxusnější horní restauraci, tak to už není pro každého, ale ta horní, jo, teď jsme tam už všichni byli, že jo, a rádi tam chodíme, tak to je jako jedna důležitá věc, ta silná nová funkce, která obohacuje vlastně společenský život města. A druhá je opravdu ta práce s tou památkou, jo. Že vy jste vlastně na ní ani nešáhli, jo. Tam se vůbec nic nebouralo, nebo aspoň si to myslím. Tak vypadá to, že paní Dlabalová by tě ráda upřesnila tuhle představu, že se na nic nesáhlo. Tam muselo být spousta práce, že jo? Tam se sáhlo na hodně věcí. Já bych teda v první řadě bych jménem všech, co se na projektu podíleli a co za projektem stojí, chtěla poděkovat za tu nominaci a za to umístění. To je jako v první řadě, protože na tom projektu se opravdu podílelo hodně lidí a i vlastně Radek a Studio Raketoplán se nepodíleli pouze na coworkingovém centru Volt 42, ale i na rekonstrukci vlastně té spodní části té restaurace. Takže tam hodně taky působili. Denisa je teda v Chorvatsku na dovolené, takže taky moc děkuje a mává a zdraví. No a tak. Mě by zajímalo, jestli zpětně viděno toho nelitujete, jestli to úsilí, jako jestli to byla hrozná práce pracovat s historickým objektem, protože vždycky se líp staví na novo. Ale prostě jestli jste se vším spokojení a vlastně jestli to i tak funguje, jak potřebujete, třeba po finanční stránce. Jestli se vám to rentuje, ty vložené úsilí. Já bych jenom řekla, že nás to teda hrozně bavilo, ten projekt stavět, a byla to pro nás strašná zábava a sranda, víceméně teda pro nás, pro maminku, jako investorku moc ne. Ale nás to teda hrozně bavilo, my jsme si prostě řekli, že chceme postavit nejlepší hostel na světě a jsme to tak nějak udělali. A bylo to jako zábavný, prostě neměnila bych na tom nic, no. Já nevím, Ráňo, chceš k tomu něco dodat? A Raketoplán, který přijel do Olomouce, tady na tu zakázku přiletěl doslova. Dobrý den. My dojíždíme do Olomouce posledních 5-6 let. Jsme tady rádi, vždycky 2-3 dny v týdnu klidně, když je to potřeba, protože tohle to vlastně, co tady vidíte za námi, tak to je přesně dílem jako týmu. No. Evča, Denisa, paní investorka, úředníci, míním jako památku a péče, město, všichni lidi do té diskuze přispívají. Ta diskuze, a teď to slovo diskuze samotný, je teď v poslední době hodně díky volbám jako praný, jo, ale ta diskuze je potřeba. Já jsem hrozně rád za to, že tady v Olomouci to podhoubí je. Proto jsem rádi jezdíme, proto vlastně musím jenom poděkovat. Tak fajn. Jo, díky. Děkujeme. A já musím dodat vlastní zkušenosti úplně čerstvě, když jste ten hostel otevřeli a ten už teda by vlastně ani neměl soutěžit, protože už funguje aspoň 5 let, že jo.
ale celý ten objekt byl teda dotažený v tom regulérním dvouletém období, které jsme hodnotili, tak jsem tam ubytovala své francouzské přátele a ti teda zírali a říkali, že něco takového nemají ani ve svém okolí. Takže to bylo moc pěkné. Ani v Paříži. Tam už asi jo, ale oni mysleli svůj region Normandie. Tak, blahopřeju. A... bych chtěla jenom říct, že právě z tohohle máme tu největší radost. Děkujeme. Jasně, tak. Tak, další finalista je taky olomoucký, OV, není to Ostrava, je to Olomouc Vídeňská. A zase se budeme točit v oblasti památkově chráněného území, památek jako takových. Vítám na podiu pana architekta Dohnala, pana investora Pavla Širokého, ještě by tady mohli být zahradní architekti, pan Fous a pan Fischer, ale ti se omluvili, nemohli dojet. Tak jsem ráda za účast pánů, kteří stojí za opravdu pozoruhodnou, důslednou a z časového hlediska tak jako obdivuhodnou rekonstrukcí zatím dvou vil na Vídeňské ulici. Tím jsem vás chtěla ponouknout. Vídeňská 6 a 8. Pan Široký se rozhodl zabydlet jednu z vil Jakopa Gartnera, čili významného vídeňského architekta, který se v Olomouci zásadně podepsal v celé řadě typologie od synagogy právě po vilovou architekturu a podobně. A bohužel jeho dílo z velké části zdevastované, nebo vůbec neopravované, anebo špatně opravované. Takže porota určitě ocenila velkou pečlivost a důslednost, jakou se investor vrhl do obnovy vil, která je určitě finančně jako nesmírně nákladná, protože na sebe klade větší nároky, než samotná památková péče si vlastně umí představit. Takže musíme říct, že se nám líbilo, že byl a stále je o krok napřed, než památkáři, než vůbec památková péče. Přijde nám to jako velmi inspirativní, zejména pro bohaté, silné investory, kteří v Olomouci působí, jako spoustu investic, které věnují do rozvoje okolí, širšího okolí Olomouce, by mohli věnovat takhle chytře do záchrany toho kulturního dědictví, které je prostě v bídném stavu. A pan Široký ukazuje, že to jde, že prostě jsou to dobře investované peníze, protože po zkušenosti s velice komfortním zabydlením té vlastní vily, v pořadí ta druhá, co tam vykukuje ještě s hnědou, měděnou věžičkou, tu si, protože se z okna nemohl dívat, že na ten bídný stav, jak jste nám říkal, tak prostě si řekl, že koupí i tu a taky opraví a udělal tam sídlo svojí firmy. A ten příběh pokračuje, možná, že nám k tomu řeknete něco sám. A pojďte mezi nás. Sám nám možná řeknete, kudy se ubírají vaše další myšlenky v okolí, kde jste se tak pěkně zabydlel. Tak já bych chtěl poděkovat porotě, že si všimla těch našich dvou rekonstrukcí, protože jsme asi jediný soukromý investor, který je tady nominovaný a používá to sám pro sebe. Většinou to jsou investice do služeb nebo do státních oprav. Takže to jsem rád. My jsme se přestěhovali ze Štenberka do Olomouce, hledali jsme nějakou zajímavou nemovitost, kterou bychom spravili, rekonstruovali. A teprve až jsem poznal vlastně pana Dohnala, který je specialista na historii a vůbec na architekturu historickou, tak jsme se do toho tak ponořili, že od roku vlastně 2018 až doteď neustále vlastně pracujeme na těch dvou vilách. Naučili jsme se pracovat se všemi restaurátory, s dalšími odborníky na štukatérské prvky a tak dále. No a přerostlo to vlastně, až jsme si řekli, že naproti ještě těch dvou vil pořídíme ten schátralý, ten činžovní dům. No a příští rok bychom chtěli zahájit jeho
kompletní rekonstrukci a následný prodej nebo pronájem. Takže postupně se nám tady tohle to líbí, obnovovat historické činžovní doby nebo památky a dávat jim nový život a doufám, že se nám to podaří a že zase něco pro Olomouc přineseme a že Vídeňská bude opět patřit mezi ty nejlepší ulice, jakou patřila v tom roce 1896. Protože taky mě zaujalo, že všechny vily vlastně Jakub Gartner postavili během dvou let. To bylo něco neskutečného v tom období, včetně Olomoucké synagogy. Ta byla vlastně taky v tom období postavena. Takže stavělo se velmi rychle, i my stavíme velmi rychle. Možná na to jsme trošku dojeli právě u památkářů, kteří nám dali pokutu za odstranění balkónu. Bohužel, stalo se, OK, ale zase jsme to zvládli všecko velmi rychle. Ještě poprosím pana architekta Dohnala. Myslím si, že velkou roli sehrálo právě seznámení se tady těch dvou postav, protože pan architekt Dohnal je vystudovaný architekt, je tím pádem je vidět, že je důležité, že i ta rekonstrukce má svého architekta, jo? Že ten investor, když to nedělá na koleně sám, jenom s jakýmsi přetahováním mezi podmínkami památkové péče a svými možnostmi, ale je tam ještě ta postava architekta, který to hlídá, ten celek, tak je to jako, ten výsledek je tím jako lepší a tady máte důkaz. A pan architekt je žákem slavného památkářského architekta, křestní jméno Girsie. Profesora Girsie Václava. Václava Girsie. Nejsem. Ne? Nejsem, on je jenom můj idol. Tak, ale to je vidět, jo. Takže pan architekt je takzvaný Girsovec a to znamená, že prostě se nestydí za to, že upozadí svoje ego a prostě dá jako mnohem větší prostor pro interpretaci historie jako takové a všech detailů, jo. Takže byť byste v těch vilách viděli spoustu moderního zařízení, spoustu moderního designu, což taky byl jakoby předmět obdivu komise, komisařů, že velmi citlivě doplňuje to staré novými zařizovacími předměty a podobně, replikami třeba designového nábytku z druhé poloviny 20. století a podobně. To všechno jako v celku nechalo na komisi určitě jako ohromný účinek. A pan architekt, ještě se k tomu teda vrátím, asi měl to štěstí, jo, že narazil na takového investora. Podařilo se vám, nebo poštěstilo se vám to ještě někdy jindy? No, samozřejmě ne, já myslím si, že už se mi to ani nikdy nepoštěstí, protože bych to uvedl na pravou míru, tak já jsem tam jako architekt jako vystudovaný, ale pan majitel i s paní Širokou jsou laici, ale jsou tak jako intuitivní architekti na takové úrovni, že to mi můžou všichni závidět z takového investora. A to byla jedna věc, co jsem chtěl říct. A druhá věc je, že jsem rád, že jste si jako porota všimli stavby, která nesvítí nějakým novotvarem, která je prostě pouze obyčejná oprava staré vily z roku 1900. Jak říká, jak jste říkala, profesor Girsie tomu říká neviditelná architektura, tak to je to, o co si myslím i panu Širokému i mně jako šlo. Pěkně řečeno. Blahopřejmě. V tomto případě komise udělala výjimku a udělila čestné uznání přímo i soukromému investorovi právě za tu míru nadšení a zapálení pro věc. Gratuluju, pane architekte. Kéž by všichni soukromí investoři byli takoví. V Praze teď řešíme problém takového zámečku na Smíchově, na Hřebenkách, majitel společnost Penta.
respektive manželka ředitele společnosti Penta, paní Haščáková, že koupila si jako velmi půvabný zámeček ze začátku 20. století a chce místo toho postavit něco lepšího, jo, něco pěkného. Tak kéž by všichni přemýšleli o té věci jako pan Široký. Pozveme ji do Olomouce. Tak. Jestli můžeme k dalšímu finalistovi. Ale Martino, ona za to nedostane ani tu pokutu. Má to schválený stavebním úřadem. Ne, byla to památka. Tak, Z. Z není konec ještě téhle soutěže. Je to počáteční písmenko města Zábřeh a zase uvítám mezi námi správně, Evo, po druhé členy studia Ječmen. Takový rizí hanácký název. A vítám také zástupce města Zábřeha, pan starosta, František Jon se omluvil, ale máme tady pana Bartoně a pana Mahdala, děkuju, protože to byly záskoky, tak nejsem úplně připravena. A opět musíme omluvit i členy chybějící z ateliéru Ječmen, kteří se podíleli na takové pozoruhodné, vlastně okrajové, z hlediska typologie, realizaci, a to rekonstrukci obřadní síně na tamním hřbitově, na Zábřežském hřbitově. Projdeme pár fotografií, takhle to vypadalo předtím, taková ta líbivá postmodernistická úprava, takhle to vypadá teď. Zrušily se nějaké dostavby, něco tam přibylo pro funkčnější provoz. Dobereme se k interiérům, takhle to vypadalo před rekonstrukcí, klasická temná obřadní síň, a tady pro snad i vy nasajete sice smuteční, ale velmi působivou atmosféru nově komponovaných prostorů s horním osvětlením toho nejcitlivějšího místa obřadní síně. Dá se říct, že komisaři tam v jednu chvíli ani nedutali, ale posléze teda tak i tam proběhla vášnivá diskuze a ještě víc potom, když jsme ten prostor opustili. Jako nepanovala, musíme říci, jako jednoznačná shoda na tom, zda tenhle objekt se dostane do finále, ale nakonec teda to tak bylo. Takže poprosím pana profesora, ať mě doplní. On, ten původní objekt, jako nebyl zase nějakou takovou jako zvlášť důležitou architekturou, ale byl pěkný. Jo? Byla to taková pěkná, skromná stavba, asi ze začátku 20. století. Jo? Ale byla strašně znešvařená. Jo? Podívejte se, že to je to zateplování a ještě jako to hezky omalujeme latexovými barvami a vyměníme stará okna za plastáky, že jo, a tak to uděláme vlastně skoro s každým domem v České republice. No a proti tomuto trendu se naši architekti pěkně vzepřeli a jakoby vypíchli, jo, co na té obřadní síni bylo jako opravdu pěkného, jo, co na té historické síni bylo pěkného. Sami se tam taky nějak zvlášť neuplatňovali, jo, neprosazovali se nějakými svými vlastními novotvary, to je jenom vlastně ten katafalk vevnitř. Takové ty bedničky nalevo a napravo, ty jenom posilují symetrii, jo, toho původního objektu, takže je to všecko v pořádku. Moc se mi líbí to horní světlo, jo, které padá na ten katafalk, to je jako opravdu dobrá věc a tu tam vnesli naši architekti, ale byl bych zvědav, jak to dopadlo s tím oknem napravo. Vy jste říkali, že tam chcete dát vitráž, že jo? Je to tak, já vás tam... poprosím, pojďte blíž za náma. No. Eva už se totiž hlásila o slovo, ona už to chtěla komentovat. Já jsem jenom chtěla říct, že tam právě došlo k poměrně dost velké změně. A to v tom, že tam, a toho já si třeba vážím, že investor vůbec nám povolil tu velkou změnu, že na těch starých fotkách byly vlastně tři různé místnosti, nebo takový jako docela hodně oddělený, a tam se udělala taková veliká klenba, která jde do toho světla, ta zelená vlastně, takovej baldachín. A
vlastně celý to směřuje, ta orientace se dala, opravdu se hodně směřovala k tomu světlu a to tam nebylo. A to, že vůbec jsme mohli jako vložit tam tuhletu vrstvu, která byla i stavebně náročná a všechno, tak to je skvělý, že vůbec investor na to slyšel. No a Vojtěch tady není, ten se moc omlouvá, já jsem to neřekla, a jinak on tady hodně se na tom podílel i na téhle stavbě. A ta kolegyně vyhlídala. Čili pan architekt Jemelka. Jemelka, ano. Tak, takže toto je opravdu, jako všechno je jako spolupráce nejenom nás dvou, ale celého toho studia. Mm-hmm. Já se zeptám zástupců města, jste-li jako, nevím, jestli jste u toho přímo byli, ale asi jo, jaká byla spolupráce a vlastně je to takové téma citlivé, že? Ale ten požadavek vzešel z města. Byl to nápad jako investorský vás, nebo to bylo na popud občanů, že už je to neudržitelné stav té obřadní síně? Jak to vlastně vzniklo? Jak vznikne taková zakázka tohoto typu? Tak v první řadě to nebyla naše první zakázka, kterou jsme s Atelier Mičmen dělali. Měli jsme už jednu velkou akci rekonstrukce základní umělecké školy, která si myslím, že dopadla taky suproje. A co se týká té smuteční obřadní síně, tak vlastně město tady sice mělo nějakou smuteční obřadní síně, ale ta opravdu to bylo nedůstojný prostory pro rozloučení se svýma nejbližšíma. Takže prostě stávající vedení konečně vyslyšelo volání všech, říkali prostě, že už to není únosný, tak v tu chvíli jsme se do toho pustili. Já bych tady chtěl ještě zmínit pana architekta Václava Doležala, který byl vedoucím odboru rozvoje v té době. A vlastně myslím si, že v koordinaci tady s kolegama, kterým dělal, nechci říct oponenturu, ale myslím si, že nějakým způsobem je tam taky podílel se na tomhle tom myšlenkově. Takže za nás v tuto chvíli jsme strašně spokojení, že to takhle dopadlo. A i ten pocit, když tam přijdete, tak to je strašně... Hlavně to světlo, které přichází z toho nad tím katafalkem, to je úžasná věc. A za to hrozně moc děkujeme, že na to přišli, že takové něco vzniklo. Děkuju, Dalibore. Já bych ještě chtěl poděkovat městu teda za tu velkou důvěru, ale za to ještě, že je vlastně dotažená věc, kdy je tam velká vitráž od Lady Semecké, což je špičková česká sklářská výtvarnice. Tam napravo v tom okně. No tam, no. Ano, tam ještě, teďka tam ještě není zobrazená, ale už je tam fyzicky, se jí tam podařilo osadit, a takže díky. Tak, blahopřejeme. Opět čestné uznání i pro investora, pro město Zábřeh. Sledující slide a máme tady písmeno V jako vítěz a zároveň V jako Vřesovice. Dobrali jsme se opravdu k laureátovi letošního ročníku ceny Rudolfa Eitelbergera a to je projekt rekonstrukce základní školy v obci Vřesovice. Zase je tady ten týž ateliér, takže máme tady hned dvakrát dva finalisty. Public Atelier a Studio Fuse. Znovu poprosím Jiřího Markeviče a Jaroslava Sedláka. A máme tady taky zástupce obce, pana starosty, Josefa Ticu. A určitě poprosím i paní ředitelku základní školy. A vítám i ostatní vřesovické, protože máme radost, že nás navštívili v Olomouci. Hlavní cena si zaslouží největší pozornost. Tak poprosím pár fotografií. Obec Vřesovice je malebná, na pěkném zvlněném terénu, doporučuji. A už delší dobu tam byla fara přestavěná na základní školu.
ale jelikož pan starosta jako hybatel rozvoje té obce chtěl nalákat nové obyvatele, tak ho napadlo jít na to přes tu školu. Jo, začali rozšiřovat a měl šťastnou ruku při volbě architektů, když je poprosili s předchozí, myslím paní ředitelkou základní školy, že vy jste taky jako vlastně dědic toho projektu, o rekonstrukci a dostavbu té původní školy. Takže uvidíme pár fotografií, které na první pohled hýří všemi barvami. To je velký nešvar, že jo, současné architektury při rekonstrukci. Zvlášť školní. Bylo už několik kauz, které prošly médii, jo, že se prostě ty školy ošklivě zateplí a natřou těma barvičkama prý, aby se tam dětem líbilo. Je to prostě doklad nevzdělanosti Čechů a musíme s tím bojovat. A architekti z Fuze a z Public ateliéru byli ale chytřejší. Oni se těch barev nevzdali, ale pracovali s nimi mnohem chytřeji, řekněme, inteligentněji. Jednak jimi opatřovali kvalitnější materiály, než jenom omítku na polystyrenu, ale potom je vtáhli i dovnitř. Takže ty barvy se tam staly jakýmsi orientačním systémem pro děti, jakousi hravým labyrintem, že to dítě, když ví, že jde do počítačové učebny, tak si projde třeba například, řeknu, modrým tunelem světla a když jde do jiné třídy, tak třeba žlutým nebo červeným. To jsou tady ty dostavby, které mají probarvená teda i skla a ten zážitek se vlastně nabízí v momentě, kdy tu stavbu začínáte užívat. Tady ta dostavba napravo, co čouhá, tak ta zároveň vynáší tu školu na terén a poskytuje průchod přes třídy rovnou na venkovní terasu, která je na úpatí krásného kopce, završeného tamním kostelem. No. Takže tam spousta i krásných vazeb jako na okolí té obce. A jak jsme se dozvěděli od paní ředitelky, tak projekty pokračují. Vedle se spravuje Orlovna, takže se máme zase asi těšit, na co těšit v dalším ročníku. To je zrovna ta terasa, o které jsem mluvila například. Takže pro děti a asi i pro učitele ráj na zemi. A potom ještě teda pozoruhodná role pana starosty, který tu svoji vizi dotahuje do cíle a taky se nám to teda moc líbilo, tím, že sváží okolní děti z okolních, pardon, děti z okolních vesnic školním autobusem, například je to auto hasičů, anebo jeho auto, nebo obecní dodávka, a sám ten autobus řídí. Stál se řidičem školního autobusu. To nám přijde jako famozní nasazení a je vidět, jak tam ta obec prostě, jak to místo se stává takovým komunitním centrem a motivuje vlastně i okolní vesnice k tomu jako přirozenému magnetismu, jo? Že to je ta obec, která nám jako tady může velet, vládnout, my tam dáme rádi a dobrovolně svoje děti do školy. To se nám velice líbilo. A na začátku je architektura. Je to tak, já už jsem o tom mluvil v souvislosti, jo, s tím obecním úřadem v Hlouchově, jo, že si strašně cením té komunitní architektury. Jo, a tohle to je jako druhý příklad toho naší soutěži. Jako stavba, která nejen stmeluje komunitu těch Vřesovic, jo, která to dokáže udělat i v širším rozsahu. Jo, v širším rozsahu takového mikroregionu. Vlastně jediné, co mě na tom mrzí, je, že to není novostavba. Jo, ona to není novostavba, to je jenom nalevo, jo, ten vstupní objekt je novostavba s vlastními základy. Ten napravo taky, Ne, pod tím je starší, je starší stavba, jo, klenutá. Bohužel. Mrzí mě to, protože kdyby to byla novostavba, tak to přihlásím i do soutěže klubu za Starou Prahu, jo, za novou stavbu v historickém prostředí a věřte mi, že by se to tam vedlo skvěle, jo, ta stavba. No, že možná, že by to vyhrálo dvě takové soutěže najednou. Pojďte za náma blíž, protože já fakt nemám ty dráty tak dlouhé. A nám tady přibyl jeden člověk a já se vám musím představit, abyste se vy představil mě. Taky mě těší, čili spoluautor. Sem. Radim nám tam dělal tu orientaci s těma barvama a
ty nápisy, jo. Ty se tam lepí takovýma lepíkama a to tam měli lepit děti. Ano, ano, takový velice jako nenucený hravý design pro šitý na míru dětem vlastně, tak zatím stojí kolega. Tak to mě těší a já se zeptám pana starosty, jak to tam celé funguje, jestli jste s tím spokojen, jestli to funguje, tak já, jak já jsem to tady teďka vykreslil. Dobrý večer. Funguje to, funguje to. A ta stavba má ještě další příběh. Ta škola tam nebyla od jak živá. Nám školu zavřeli asi v 84. roku komunisti. A z té staré škole se udělali bytovky, jak to bývá na vesnici. A tady ta budova, to byla fara. A pan farář zemřel, pak to bylo prázdný. Tak už to skoro padalo, že by se to mělo zhrnout. Tak jsme šli tam za panem farářem, co jako s tím budeme dělat. A říkám, tak si to vemte, jo. Tak úplně bez problému nám to dali arcibiskupství. My jsme jim za to postavili novou faru naproti tady toho. Tam, díky tomu se tam nastěhoval nový pan farář. To už jsme tam 20 roku neměli. A pak jsme přemýšleli, co s tou budovou. Teda tak, že bychom otevřeli tu školu, ta školu máme 9 roku, ale zase přišel na krajský úřad, že chceme otevřít školu malotřídní, tak na mě hleděli, jestli jsou normálně, tak zkoušli to. Tak 9 roku, příští rok bude mít 10 roku, tady ta budova bude fungovat. Kolik těch tříd tam teďka se vejde? To já nechám paní ředitelce. Pojďte za náma, paní ředitelce. Dobrý večer. Tak my jsme prvostupňová škola, takže se tam vejde 5 tříd. Teď aktuálně máme třídy 3, samostatně jsou druháčci a společně jsou prvňáci, páťáci a třetíáci, čtvrtáci. Nicméně jsme nachystaní na to, ty třídy tam jsou, aby jsme opravdu zabezpečili 5 samostatných tříd prvního stupně a myslíme si, že by se nám to v budoucnu mohlo podařit a byli jsme samozřejmě moc šťastní. Jinak ještě k těm barvičkám, my jsme za ně byli rádi, obzvlášť teď v období toho covidového šílenství, protože jsme také ty skupiny, které se nemohly vídat, stýkat, dýchat, společný vzduch, ani já nevím, se dívat na sebe z 20 metrů, tak oni měli každý tu svoji barvičku, takže skupina jedna byla červená, skupina byla žlutá, oni se takhle pěkně orientovali, aby se nemohli potkat, oni se teda jako občas potkali. Já to řeknu tak, jak to je, protože oni ty děti stejně potom na té vesnici odešli ze školy a hráli si spolu a chodili na návštěvy. Ale bylo to takové pěkné, že jsme je tak jako mohli rozdělit. A jinak musím říct, že učí se nám tam krásně, hraje se nám tam krásně, odpočívá se nám tam krásně. Jsme rádi, že tam jsme a doufám, že ještě dlouho budeme. Děkujeme moc. To se dobře musí. Pan architekt by nám taky ještě mohl něco říct. Expandovali teda, vidíte, že kromě Hluchova, Břesovice, už tady, a tady ta spojka, fúze Public Atelier a fúze, má jeden úspěch za druhým. Tak se chci zeptat, na co se ještě můžeme čekat v regionu, těšit v regionu? Kromě té zmiňované Orlovny, děláte ještě něco? Tak bude ta Orlovna. A už skoro je. A pak nás oslovil starosta z vedlejší tři obce. A tam děláme, tam jsme kreslili školku teďka. Jsme to v létě odevzdávali. Doufám, že novostavbu. Jo. Tentokrát je to novostavba. Tak na to se taky těšíme. Ale málem to byla rekonstrukce starého objektu. To by taky dopadlo dobře. No. Tak když už jsme na to narazili, tak v té naší bilanci jste si všimli, že převládají rekonstrukce a je naším velkým snem, aby to v budoucnu bylo půl na půl, protože těm novostavbám se pořád ještě nedaří
tolik, aby ti komisaři, co si sem vždycky pozvem, je prostě dali na roveň těm rekonstrukcím. Takže musíme ještě hodně pracovat, motivovat architekty a investory, aby stavěli i novostavby, ale i za záchranu těch samozřejmě starých objektů jsme rádi a když se to podaří, tak je to skvělé a následování hodné. Tak já poprosím... Chtěl jste něco říct? Jo, pan starosta. Já bych jim chtěl poděkovat klukům tady mojím, že to tak pěkně udělali. Můžu? Oni nebyli moc drazí. Ale teďka to bude horší. Děkuju. Prosím. Tak já bych taky ještě poděkoval právě panu starostovi a i těm rodičům, ať to vysvětlím, těch projektantům, kteří prostě nám dali tu důvěru, a hlavně i pan starosta, že to prostě má smysl udělat jako tu architekturu a ne jenom tak to tam splácat nějak. No. Takže ta důvěra, to bylo obdivuhodné a myslím, za to děkujeme. Výborně. My teďka rozdělíme poslední diplomy, budou tam opět i čestná uznání pro investora a nějaké kytky, ale poprosím vás, ať neutíkáte a naopak bych ráda pozvala všechny oceněné finalisty, jestli byste se sem vrátili, protože máme tady vzácného hosta, respektive dva vzácné hosty. Jak jste si na začátku všimli, tak jsem řekla meine liebe Freunde a opravdu jsou tady dva vzácní hosté z Rakouska, z Vorarlbergu. A nejmenují se jinak než Eichelbergerovi. Ti z vás, co nebyli na předchozím ročníku, můžou být tedy trošku zaskočeni. Pozvali jsme, jako už tradičně a po několikáté do Olomouce, naše přátelé Rudolfa Eichelbergera s jeho ženou Ingrid. A není to jenom shoda jmén, opravdu by jste v rodokmenu vystupovali přímou linii na toho našeho olomouckého rodáka Rudolfa Eichelberga. Pan Rudolf se nám ohlásil sám, respektive se zapojil do nějaké konference ve Vídni, která byla, tam byli taky zaskočeni podobně jako my. A slovo dalo slovo a když Rudolf slavil narozeniny, tak dostal od své ženy právě vycházku Olomoucí, rodným městem svého prapředka a my jsme ho měli možnost, nebo tu čest ho provodit. A on od té doby hrozně rád jezdí na naši cenu a vždycky přiveze dárečky. Takže cítím naznačit, že se vám vyplatí se sem ještě jednou vrátit, protože Rudolf vám vlastnoručně dá víno z Jižních Rakous. Takže pojďte ještě jednou, prosím, si uděláme i společné fotky. Až tady budete nastoupeni, tak dojde k tomu zásadnímu a to k předání krásné Eichelbergerovské přilbice či kupole. Jo. Poprosím potom Rudolfa, že by to mohl být on, kdo udělí cenu nejvyšší vítězům, a to tedy architektům Markevičovi a Sedlákovi. Pojďte prosím dopředu za náma. A poprosím Rudolfa, jestli by byl tak laskav a poblahopřál. Ještě než Rudolf rozdá tu krásnou pozornost v podobě lahvy vína, tak by nám chtěl něco říct a poprosím naši překladatelku a tlumočnici, která jim šeptala do ouška, aby byli v obraze, Marie Krapman, aby nám to tlumočila. Guten Abend. Darf mich bedanken, dass ich bei Ihnen sein darf. Bin also schon das dritte Mal in Olmütz. Zweite Mal bei einer Preisverleihung. Děkuji, že jsi mým být jste v Olomouci. Und ich muss sagen, also ich bin auch heute wieder von Ihren Arbeiten beeindruckt und es verdient jeder den ersten Preis. Děkuji, že jsi Aber es kann nicht jeder den ersten bekommen. Das geht leider nicht. Dafür gibt es eine Kommission, die ihre Gründe hat, und die auch weiß, was sie von ihren Projekten, wie sie sie zu bewerten haben.
Das kann ich natürlich nicht. Aber ich freue mich, dass ich Ihnen den Preis übergeben darf. Ich freue mich, dass ich bei Ihnen sein darf. Dass ich überhaupt hier nach Olmütz gekommen bin, verdanke ich ursprünglich meiner Frau. Ich habe also ein gewisses Alter, wo sie gesagt hat, es wäre mal Zeit, dass du weißt, wo der Ursprung von dir her ist. Und das war eben der Rudolf Eitelberger der Erste. Und da bin ich vor einigen Jahren nach Olmütz gekommen und die Martina war so lieb und hat uns durch Olmütz geführt und auch die Tafel gezeigt vom Rudolf Eitelberger. Und das Jahr darauf dann hat sie uns eingeladen zur ersten Preisverleihung. Und ja, ich kann Ihnen leider keine Architektur mitbringen. Ich komme aus dem Bereich der Technik, der Physik. Alles, was ich gemacht habe, war sicher auch sehr interessant und wurde im CERN, in dem Europäischen Kernforschungslabor, verwendet. Aber das kann ich Ihnen nicht mitbringen, weil das alles verstrahlt. Und ich habe Ihnen etwas anderes mitgebracht. Für alle, die nominiert sind heute, habe ich Ihnen etwas mitgebracht von meiner Ortschaft, wo ich wohne, aus meinem Distrikt. Wir sind nicht gut im Bierbrauen, aber wir haben dafür einen ganz tollen Wein. Und ich habe Ihnen zum heutigen Tag einen speziellen signierten Wein gebracht und den möchte ich dann jedem Nominierten übergeben. Teď se opravdu ptám, je tlumočnické umění Marie. Já to shrnu. Dobrý večer. Já jsem nyní po třetí v Olomouci a po druhé při udělení cen. Podívali jsme se na všechny prezentace a moc se nám to líbilo. Líbily se nám asi všechny stejně, i když rozumíme tomu, že cenu může vyhrát jenom jeden. Tomu potom poblahopřejeme. Tak já jsem se dostal do Olomouce díky svojí manželce, která, když jsem jednoho dne slavil narozeniny, tak se rozhodla, že bych měl poznat svoje kořeny a darovala mě a cestu do Olomouce. Takže jsem před několika lety, zapomněla jsem před kolika, to bude vědět Martina možná, přijel poprvé... Asi před pěti lety, děkuji. Přijel poprvé do Olomouce, abych poznal své kořeny. A děkuji Martině, že mě po Olomouci tenkrát provedla. A od té doby jsem tady byl už dvakrát na udílení cen. A přivezl jsem vám něco s sebou a hned se dozvíte, co. Bude to víno. My nejsme moc dobří a dělání piva, to jste spíš vy, my děláme výborné víno, tak to jsme přivezli sebou. Jinak bych chtěl poděkovat, že se můžeme vždycky podívat na udílení těchto cen. Já jsem z úplně jiného oboru, já jsem spíš z technického oboru a to, co jsem dělal, využijí spíš v CERNu a také využívají. Ale ocením to, když se můžu podívat na pěkné architektonické projekty a líbily se nám opravdu všechny. Takže mnohokrát děkujeme, že můžeme vždycky u tohoto udílení cen být a příště přijedeme zase. Děkujeme. Ich möchte Sie noch eines bitten heute, dass Sie mir das Versprechen geben, dass Sie mit dem Wein auf den Rudolf Eitelberger anstoßen und ihn nicht irgendwo in einer Vitrine verstauben lassen. Ještě bych vás chtěl poprosit, aby jste s tím vínem, které dostanete, si připili nejlépe okamžitě na Rudolfa Eitelbergera a nenechali ho stát někde ve vitrině, to by bylo škoda. Tak a pro vás, co neuvidíte láhve zblízka, jsem dala do pozadí fotografii tedy těchto příbuzných, protože ona je na etiketě každé té láhve, kterou teďka všichni ocenění dostanou. Asi se teda dostane jakoby jednotlivě na každou tu realizaci, jo, ne do každé ruky. Tak. Ještě jednou děkuji taky vám za pozornost, děkuji divadlu Na Cucky, že nás tady nechalo provést tohle slavnostní udílení. Jménem divadla vás taky zvu, kdo si bude chtít prodloužit tenhle večer na divadelní představení jednu z derniér jejich repertoáru. Začíná ve 20 hodin a do té doby jste zvaní zase na občerstvení, které jsme pro vás přichystali nahoře v kavárně. Takže neváhejte, nemyslte z Olomouce, užijte si toho, že jste tady.
a máte před sebou ještě bohatý večer. Ještě jednou děkuji všem mým kolegyním ze Spolku za krásnou Olomouc. Vy už jste viděli, ještě tady Anička Šubrtová, Jan Jeništa, všichni, kteří nám pomáhali s organizací tohoto ročníku, a ještě jednou i mému kolegovi Rostislavu Šváchovi za spolumoderování. A Martino, my všichni tobě děkujeme za to, jak jsi nás brilantně provedla tímto podvečerem. Díky. Děkujeme.